Už zase vyrážím na cesty, protože cestování miluju. Žádnou lepší zábavu neznám. Jsem zvědavý, co mě potká. Mám v plánu vyjet ze Sydney a po pacifickém zlomu dorazit až do Japonska. Můžu využít jakýkoliv způsob přepravy, který se do té, které země hodí. Tentokrát pojedeme celkem čtyři. Já, producent a režisér Sam. Dalšího režiséra a kameramana bude dělat Claudio. A Robin jede jako druhý kameraman. Bude fotit a tak podobně. Čeká nás parádní odvaz a dobrodružo. Prostě skvělá zábava. Tahle cesta bude stát za to. Možná jsme první, kdo tady kdy na motorkách jel. Jsme průkopníci. Ukážeme si, co sem přinesla druhá světová válka. Všude tady kolem to bylo jeden vyloďovací člun za druhým. Nějaký čas strávíme u nepřístupných domorodých kmenů v Papui Nové Guineji. Ochutnáme nevšední tchajvanskou kuchyni. Mám ještě v zubech křídlo. Želví varle. A nakonec skončíme v Tokiu. A máme tady první den z nějakých 90. A už mám pocit, že nemůžu. Loni jsem se seznámil s Dérem, který v Sydney staví a upravuje fantastické mašiny. Poprosil jsem ho o jednu, kterou bych si mohl půjčit na dnešní zahájení cesty. Jak se vede? Dobrý. Tohle je Dare Jenkins. Viděl jsi už tu mašinu, co jsem ti nachystal? Ne, ukaž. Pamatujete si na Charlieho? Těší mě. Tohle je Papia? Jo, aha, to pálí, že jo? Promiňte, měl jsem vám to říct. Ale to je v pohodě. A je to V650? Jo, Kawasaki V650. Snažili jsme se napodobit starý street tracky a flat tracky. Je nádherná. Tak jo. A jedeme. Je to úleva zase být na cestě, tak se na ní těším, až z toho slintám. Motorkářský eskorty už jsou u mě tradice, tak jsem vyhlásil, že sraz pro zájemce je hned za Sydney v Manly. Odhaduju, že přijelo tak 450 nebo 500 lidí. To je skvělý. Díky, že jste přijeli a doufám, že všichni na mašinách. Rád jsem vám dal záminku ulít se dneska z práce. Slibuju, že to nikomu neřeknu. Děkuju vám všem. Ahoj. Potom jsme vyrazili. Jenom vyjet z toho parkoviště celé skupině trvalo asi 20 minut. To je paráda zase vyrážet na cestu. A máme dneska krásně. Nejlepší ale bylo, že s náma jel mistr světa Wayne Gardner. Jede mistr světa! Jeden z mých největších hrdinů. Míříme do Fraser Parku. Tam se eskorta odpojí a pro mě začne další dobrodružná výprava. Tak, my jedeme. Už? Tak díky za doprovod. Moc rádo se stalo. Normálně bych jel o něco rychleji, ale i tak to byla paráda. Nejlepší bylo, jak jsi to zvedl na zadní. Teda ne, ne, nic takovýho. My přece jezdíme podle předpisů, ne? Fakt se na cestu po téhle rozlehlý zemi těším. Celá Británie by se sem vešla 31krát. Náš cíl je Miss York, asi 2700 kilometrů odsud. Pojedeme na motorkách, stopem, vyzkoušíme nejnovější trendy a hrozně se těším, že v Brisbaneu se proletím Spitfirem. Teď jsem koukal na zprávy a pár dní mají být záplavy a silný vítr zrovna tam, kam chceme jet. Smůla. No co už.
Dneska vyzkoušíme auto na elektřinu a to nám pomůže dostat se o něco blíž Brisbane. Dobrý den, File. To jste vy s tím autem na elektřinu? Ano, už ho pro vás máme nachystané. Vyrábíte ho kompletně vy? Ano, vyrábí ho naše společnost Energetic a říkáme mu EVMe. Používáme standardní karoserii, baterky a tak nejsou nikde vidět. To fakt vypadá jako normální auto. Ještě klíčky. Když se řekne elektromobil, vždycky si představím vozítko pro jednoho nebo dva lidi nebo mlékařskou dodávku. Tohle bylo něco úplně jiného. Teď jedeme 120 km v hodině. Auto šlape jako hodinky. Fakt koukám. Je to docela zážitek. EVMe je jediný rodinný auto na 100% elektrický pohon, které je v Austrálii k dostání. Člověk by si vůbec netypoval, že je to elektromobil, co? To ne. Popravdě má vyšší výkon než auta se spalovacím motorem. Plně ho dobít na 200 km vyjde asi na $5. Ty jo. Baterie v autě jsou technologická novinka. Nezahřívají se, takže mají daleko vyšší životnost. 177 km do surfařského ráje Byron Bay jsme zvládli s jedinou zastávkou. A to jenom proto, abychom viděli, jak snadné je baterie dobít. Počasí nestojí za nic a večer se má ještě zhoršit. Nejhorší přitom je, že v tom případě bych si ve Spitfireu nezalítal. Teďka nás to počasí fakt dostalo. Je to nepříjemné. Leje jako z konve tak, že vidím na cestu. To je blbý. Ale musíme jet dál. Tady v Arts Factory přespíme. Potom zkusíme najít někoho, kdo nás hodí dál. Dobrý den. Mají to tady pěkný. Dobrý den. Těší mě. Dobrý den. Když v 70. letech hippies Arts Factory zakládali, konali se tu výstavy a koncerty. Teď je to baťuškářská ubytovna, ale podle mě se toho za těch 40 let zase tolik nezměnilo. Na cestách po Austrálii se sem stahují mladí lidi z celého světa. A tamhle v těch stanech zrovna nějací baťuškáři spí. No nazdar. Potřebujeme se dostat do Brisbaneu a třeba tam někdo jede. Jak to můžeme zjistit? Mám se prostě poptat? Co myslíte? Nejlepší je dát tady lidem vědět, kam se potřebujete dostat. Určitě se mezi hosty najde někdo, kdo vás sveze. To je to fakt tak jednoduchý? Jo. Paráda. Tady Brandon se zrovna nabídl, že nás hodí do Brisbaneu. A jako bonus nás trochu pomuchlá. Jo, každýho, kdo chce. Takže máš venku auto? Jo, pojďte se mrknout. Zeptali jsme se a asi za půl minuty už jsme našli Brandna, který nás tam hodí. To je obr. A to muchlání taky stojí za to. Je to tahle nádhera. Super, to modrý. Tam se vejde věcí. Tohle je úžasná ubytovna, jedna z nejstarších pro baťuškáře v celé Austrálii. Má kapacitu asi tak 350 hostů. Připadám si tady ve svých 42 jako nějaký děda. A jim asi taky průměrný věk je tady asi tak 19. Tohle je dobrý, no spíš je to asi to nejhnusnější, co jsem kdy pil. 4,5 litru za 5 liber a do dna. Chutná to trochu jako tequila. Za jak dlouho tam budeme? 2,5 hodiny? 3 hodiny? Tak nějak, záleží na počasí. Jestli nás chytnou záplavy, tak i za díl.
Nejvíc srážek spadne na severu a východě Austrálie, ale tohle jsou nejhorší deště za několik posledních let. Brandon mě veze do továrny na Spitfirey poblíž Brisbaneu a já pořád doufám, že se vyčasí a já se v jednom proletím. A proč ty jsi vlastně vyrazil na cesty? Dělal jsem pro jednu velkou firmu jako umělecký ředitel a stylista. Aranžoval jsem produkty a pak jsem fotil na letáky, všechno možný, do časopisů, na net a tak podobně. Byl to skvělej flek, ale pak jsem se jednou probudil a řekl si, že tohle přece dělat nechci. Že radši budu chudej a šťastnej, než bohatej a v depresi. A když jsem k tomu jednou dospěl, šlo to dál samo. Pak už to bylo jednoduché. Vykašlal jsem se na všechno a koupil si lístek pryč odtamtud. A teďka jsem tady. Jak dlouho myslíš, že tady vydržíš? Těžko říct. Jak říká jeden kámoš, každý ráno nasliním prst a zkusím, kam mě vítr zavane. Přesně takhle. Hele, obloha, tamhle. Rychle. Nechci strašit, možná zase zmizí. Tamhle, před náma. Podívej se na to. Hned se člověk cítí líp, co? Hned je lepší nálada. Strašili nás, že nás vezme velká voda. A stejně nás Brandonovo 18 let starý Mitsubishi, co má natočených 400 tisíc, dovezlo až do mogilu kus od Brisbaneu. Dělají tam nádherný letadla. Vypadá to, že jsme konečně tady. Ale tady ta polní cesta, že má vést k továrně na Spitfirey? No, každopádně. Díky moc. Rádo se stalo. Obdivuji tvou trpělivost. To od něj bylo moc hezký, že nás sem hodil, ne? Wow. No, je tohle možný? Pane jo. A přitom je to replika. Vy jste Clint? Jak se máte? Já jsem Charlie. Těší mě Charlie. Takže tenhle je už hotovej? Ano, má nalítaných tak 150 hodin. Tohle byl náš prototyp modelu 26B o velikosti 90%. Jako 90% oproti originálu? Ano, oproti původnímu Spitfireu z druhé světové války. Spitfire je nejslavnější stíhačka všech dob. Model 1 se začal vyrábět v roce 1938 a za druhé světové války se tak osvědčil, že se tehdy vyrobilo víc kusů než kterékoliv jiné spojenecké stíhačky. Byly nasazené po celém světě, i v Austrálii proti Japoncům. Poslední model 19 královského letectva dolétal roku 1957. Je tak populární, že posledních 17 let je tahle australská firma vyrábí a prodává do celého světa. Tady je sestavujete? Někdy taky. Hlavně je ale prodáváme jako stavebnice. Tenhle pojede do Anglie. Takhle už to dostane zákazník? Ano, přesně takhle. Takže všechno, co k montáži potřebuje, tam je? Jo. Protože tyto repliky jsou velice lehké, stačí jim upravený motor Chevrolet V8 o výkonu přes 430 koní. Takže tenhle je hotovej a co tenhle? Ten testujete? Ještě jsme ho nestartovali, ale stačí zapojit baterii. Claudio, chceš špunty do uší? Zmáčkněte startovací knoflík a řekněte uvolnit vrtuly! Uvolnit vrtuly! Vrtule volná! A narodí se novej motor. Super, běží jak má, to se vám vždycky uleví, co? Tak takhle se rodí motor. A vyrážíme na letiště.
Zítra to s lítáním vypadá nadějně, ale snad z toho nezačne pršet. Přespíme v hangáru, aby jsme mohli hned ráno vyrazit. Parádní lak. To je super. Tenhle model jsme vyvíjeli 8-9 let. Lítal jsem i se všemi před ním. Všechny se mně moc líbily, ale tahle V8 je teprve to pravý. Když jsem s ní letěl naposledy, za minutu jsme vystoupali o víc jak kilometr. Stejně jako skutečné Spitfirey za války. Fakt? Ty měli třeba 2000 koní, ale ty naše repliky jsou daleko lehčí. Takže i když náš motor má jenom 450 koní, v přepočtu to zhruba odpovídá. Jsou to žihadla. Před spaním zhasněte ty zářivky. Docela sympaťák, že? A má zkušenosti, lítá od svých 17 i s tryskáčema. Takže budu v dobrých rukou. Už se na to moc těším. Nemůžu se dočkat. Určitě si to moc užiju. Představuju si to jako jízdu na horské dráze. Nakonec mi asi bude trochu blbě od žaludku. A teď poletím se senilním staříkem. Jo, zrovna tuhle jsem dostal průkazku seniora. Snad to Charlie mu nevadí. A i když mám laciný sestřih, na palivu nešetřím. A můžete jezdit zadarmo autobusem. Jo, super, ale autobusy tady nemáme, Charlie. Jenom V8. A vzal jsi náhradní baterku do kardiostimulátoru? Charlie už ví, že před týdnem mě transplantovali plíci a na dvakrát srdce. Nasoukal jsem se na tu sedačku vzadu. Tak jak se cítíš? Všechno dobrý? Naprosto, je to úplně super. A letíme! Byl jsem v naprosté euforii, že se proletím tímhle kultovním letadlem. A úplně chápu, že za něj nadšenci vysolí 250 000. A bylo vidět, že Rick si let užívá. Lítal s třem hlav, dělal výkruty a tak. Takže mě ta euforie vydržela jen asi prvních 5 minut. Pak jsem se začal potit. Nakonec udělal výkrut a hned přešel do přemetu. A tím mě dorazil. Bylo to opravdu na hraně. Musím říct, že jsem nebyl úplně ve své kůži. Nejspíš jsem Ricka tak trochu zklamal. No ale aspoň jsem se nepozvracel. Kilometrů do Maryborough jsme uletěli za hodinu. Nejdelší v mém životě. Nezlobte se, to nic. Tak už to chodí. Tak jaký to bylo? Nejdřív parádní. Potom začaly ty výkruty a tak a trošičku se mě přitížilo. Jsem bledej? Jak stěna. Ale je to nádherný letadlo. A ty jsi skvělej pilot. A jsem hrdej na to, že jsem se nepoblil. Měli bychom sebou hodit, ať nám to neujede. Po Spitfireu jsem nasedl na vlak z Maryborough do Rockhamptonu. Jedu podél pobřeží do Cairnsu, který je odsud asi 1600 kilometrů. Tak doufám, že se s leteckou lékařskou službou podívám do odlehlého domorodého městečka.
po tom trápení v letadle bylo celkem fajn pár hodin si posedět a dát se dohromady. Tak špatně mě nebylo od doby, co jsem se jako kluk přejedl cukrovou vatou a pak šel na jakousi horskou dráhu. Ale bylo to rychlý a byl to zážitek. Budu na to vzpomínat. A už jsme tady. Takže do hotelu, vyspat se a zítra jedeme se psy schánět dobytek. Projedu se na koni, takže se večer můžu těšit na bolavý stehna. Teď ráno sedneme na další letadlo a pak už to bude jenom čtvrt hodiny k jakémusi dobytkářskému ranči. Tam sedneme na koně a budeme se psy schánět dobytek. Rád vás vidím, Rone. Jak se máte? Díky, že jste pro nás zaletěl. Za málo. Takže ten velký ranč je váš? Ano, na rozloze 10,5 tisíce hektarů mám tak 2,5-3 tisíce kusů dobytka. Pane, jo. To už je lepší. Tohle lítání se mně líbí daleko víc. Austrálii jsem si vždycky spojoval s ovcemi, ale v celé širé zemi je 28 milionů kusů dobytka a necelá polovina z toho v Queenslandu. Už budeme nad tím naším. Takže je to taková kotlina obklopená horama a v ní farmy. A tady dole je ta moje. Moc pěkná. A jednomu tomu býkovi říkáte buřtík, protože skončí v buřtech? Jo. Byl to sirotek, tak jsme si ho vzali domů a odchovali ho na láhvi. Třikrát denně dostával láhev mlíka. Z toho vidíte, jaký skot tady chováme. Má tu správnou červenou barvu, pevný kosti, správnou šířku. Je to dobrý brahman. Když byly děti malí, pořád jsem je na něm vozila. Ale teď je to puberťák. To jo. Na ranči je takových brahmánů zhruba 3000. Toto plemeno má původ v posvátných indických kravách a do vyprahlého australského podnebí se skvěle hodí. To je moje kobylka Betsy. Takže osedláme koně a vyrazíme. Těch odstávačů máte asi 350? Odstávčat. A jo, odstávčat. Teď je učíme. Teď se učí. Maminky už s nimi nejsou, takže je teď s pomocí koní a psů vyženeme z výběhu. Učení krav je pro mě novinka. Chov skotu ale vyjde na dost peněz a farmařit na 10,5 tisíci hektarů je potřeba efektivně. Tak, jedeme, holčičko. Pár let už jsem v sedle neseděl, tak na mě dávej pozor. To je kluk. Aha, promiň, kamaráde. Pak zajdeme na pivo. Naučit krávy slušnému chování tak šetří peníze i čas. Tak marš. Odstávčata jsou mláďata čerstvě oddělená od matky. Teď je zavřou do výběhů a naučí je nechat se sehnat dohromady. Takže na to potom stačí jediný člověk. Ale musí se to nejdříve naučit. Koukněte, jak utíkají a třepou se jim ty ouška. Tamhle ten se trošku vzteká. A tady máme psy. Ti jsou moc důležití tím, jak dobytek drží pohromadě. Bylo to výborný. Moc se mně to líbilo. Teď je všechny naženeme branou dovnitř. A je to. Paráda. Super. Jak to šlo? Ten s tou kamerou je pořád rozptyloval. Už chápu, jak to děláte. Když je člověk odmala vychovává a naučí je se zhánět, tak to jde. Moc se mně to líbilo, děkuji vám. Bylo to super. Po jedné koňské síle jsme jich zkusili hromadu. Já jsem Cameron, já Ronnie. Ben, Big Ben, Ronnie, Cam. Když jsme scháněli odvoz do Cairnsu, našli jsme Kema a jeho kámoše přes internetový klub užitkových aut.
Oni jim říkají účka. Ve 30. letech Ford předělal některé modely na malé dodávky. Ta myšlenka se v Austrálii ujala a teď taková auta nabízejí všichni velcí výrobci. Jak se s kůčkům dostal? V Austrálii je to součást kultury, že jo? To jo? Hledal jsem na účkařských webech a tam jsem narazil na pár podobných lidí v okolí. A teď celkem pravidelně domlouváme srazy, jízdy a tak podobně. Člověk aspoň pozná lidi, který zná jenom z netu. Takže je to podobný klub jako třeba u motorkářů? Jo. A jak jsi vylepšil tohle auto? Tohle už mám 3 roky. Jenom jsem ho trošku upravil, přidal 20 kola, snížil podvozek, přidal přehrávač s reprákama a tyhle ty budíky. Stejný tím pádem nikdo nemá. Je to originál. Jak dlouho ještě pojedeme? To je jak věčnost, že jo? Přesně tak. Chceme dojet do Cairnsu, do kterého to je celkem 1000 kilometrů. Pro dnešek to ale zabalíme v Mackay, 338 kilometrů od místa, odkud jsme vyjeli. Jsou 3 a tak se musíme utábořit, připravit večeři a pak zpátky do Úček. A pojedeme, co to půjde. Dáme do toho všechno. Ještě můžu, Bene? Už dobrý. Je to hloupý, ale zapomněli jsme na dřevo. Dobrý večer. Nemáte prosím vás nějaký dřevo? Potřebujete jenom vařit, nebo si chcete udělat táborák? Chceme si udělat stejky. Tak si je udělejte u nás. Máme i plotnu. Tak jo, skvělý. Děkuju, jste moc hodní. Nemáte zač. Bezva. Odkud jste? Ze Sunshine Coast. A vy? Z Londýna. Tak to jste se dostal daleko. To jo, a jedu do Japonska. Fakt? A poznáte, odkud jsme my? To asi ne, že? Řekl bych nejspíš, že budete z Anglie. Ze Somersetu. A tady teď žijete, nebo jste jenom na dovolené? Žijeme tady už od 66. Ale přízvuk vám zůstal. No, to každopádně. Vypadá to dobře, ne? Fakt nám chybí jeden spacák? Vypadá to tak. Já jsem je nebalil, to Charlie měl na starost jenom spacáky. Seme takovou apartní deku, nikdo jiný nemá. Já potřebuju něco teplýho. Na apartní ti kašlu. Všechno tam bylo nahromadě. Ptal jsem se, jestli je to samou spacák, a řekli jste, že jo. Tak jsem to zbalil. Jenomže to není můj spacák, ale jakási deka. Co je to za chlapa, že nepozná spacák? Tak se na ní snad aspoň vyspíš. Když si s ní někdo dal tu práci, tak by ses na ní mohl aspoň vyspat. Tomu pletla máma. Že jo? Určitě. Vypadá to tak. Že ti to pletla máma? To snad není možný. Je tu novej den a dneska musíme ujet víc než 800 kilometrů. To nic není. Než jsem měl bouračku, na Dakaru jsem to jezdil denně. Ben se bál vzbudit Claudia. Půjdeme na něj spolu. Claudio von Planto! Parchanti, proč vždycky vstáváte tak brzo? Tak my ho jdeme potěšit. A on nám říká parchanti. Slyšeli jste to, prej parchanti. Ty šípková růženko. Není jednoduchý si uvědomit, jak je Austrálie velká a jak dlouho tam trvá cestování. Už jsme skoro tam, na to mám čuch. To byla dlouhá cesta. Kolik jsme celkem ujeli? 1400 kilometrů? No co, kdo se tady usadí, může si za to sám. Ať si nikdo nestěžuje. Ale můžu mu za to koupit pivo, protože nic jinýho ze mě nevyrazí.
Díky za všechno. Je 6:10 ráno a já půjdu hledat svou létající doktorku. Vítám vás. Dobrý den, já jsem Charlie. Já jsem Gil, pojďte dál. Vy s náma poletíte? Hned, jenom ještě projdeme tudy. Odbavíme vás a zvážíme. Snad jste moc nesnídal. A pak už jdeme do letadla. Tohle je Ray. Ray vás odbaví. Ray, Charlie. Vlezte si na váhu. Claudio, tohle se točit nebude. Je to kvůli dokumentaci. My si zacpeme uši. Charlie, pod křídla se nesmí. Ne. Abyste do něj nenarazil. A nepraštil se do hlavy? Vaše hlava nás nezajímá, to spíš to letadlo. Lékařská letecká služba byla založena asi před 80 lety, aby se doktoři dostali do odlehlých částí Austrálie. Podle Gil je teď klíčovou součástí australského zdravotnictví. Lékařská letecká služba v Cairnsu pokrývá území dvakrát tak velké jako Japonsko. My jsme letěli jenom 640 kilometrů do Pompuro. Jedu sem s doktory hlavně proto, abych se dostal mezi aboridžince. Aboridžinci jsou původní obyvatelé Austrálie s 40 000 let starou kulturou. Moderní vlivy ji bohužel dokázali rozvrátit za pár století. Doktoři vyrazili na místní kliniku a já jsem si z Gil vyšel do města. Náhodou jsem se trefil do 26. května, což je státní den lítosti. Toho dne před 12 lety australská vláda vydala zprávu o takzvané ukradené generaci. Těší mě, Kelvine. Zpráva začíná takhle. Dnes vzdáváme čest domorodým obyvatelům své země. Uvědomujeme si, jak špatně jsme se k nim v minulosti chovali a zejména litujeme ukradených generací aboridžinských dětí, které jsme vytrhli z jejich rodin, domovů a z jejich země. S dětma se člověk nejlíp zkamarádí přes čokoládu. Na, vezmi si. Až do 70. let úřady odebírali rodičům tisíce aboridžinských dětí na převýchovu. Nikdy se nevrátili a přišli i o svoji kulturu. Hodně měst a vesnic to úplně rozvrátilo. Podle mě si společnost ještě úplně nepřipouští, jaká rána to pro původní obyvatele byla a pořád je. A proč to vůbec úřady dělali? Mysleli si, že tím někomu prospějí? Ano, hodně lidí to myslelo dobře. Mysleli si, že vymítit aboridžinskou kulturu a tradice je správné. Jednak z křesťanského a morálního hlediska, ale chtěli také začlenit ty děti do australské společnosti. Víte, chtěli se odklonit od původních tradic a vzdělávat děti nějak nově, aby zapadli do nové společnosti. Dneska víme, že to byl dost velký omyl, ale tehdy to lidi dělali v dobré víře. Mysleli to dobře. Pompuro je mimořádně odlehlé městečko s pouhými 700 obyvateli, takže zaměstnání se tady těžko schání. Jedno odvětví je ale na vzestupu, cestování. A s ním i poptávka po lidovém umění. Takže sem jezdí čím dál víc turistů? Jo, no snad. Tenhle je na ryby? Jo, na ryby. A tenhle na klokany? Jo, takovýho klokana není snadný udolat. Tyhle oštěpy lidi používají už dlouho. Tohle ostří má háčky? To je z ocasu trnuchy? Ano. Jo, tak. Museli jsme ho nejdřív vytrhnout. To je dobrý. Mám z dneška smíšený pocity. Naději i smutek.
Dneska se máme sejít s Davidem Williamsem. Bude tak hodnej a půjčí nám motorky. Sám s náma pojede až do Cooktownu. Vychází sluníčko, kéž by to vydrželo. Před cestou si ještě odskočím. Na motorku bez toho neusednu. To si zapište. K nejsevernějšímu výběžku Austrálie už zbývá jenom málo. Čeká nás pár dní terénní jízdy přes deštné pralesy na pobřeží Queenslandu až do Cooktownu. Tam si prohlídnu obří hliníkovej důl a vezmu to na ostrov Horn. Odtamtud mám letět na Papuu Novou Gvineu. Jak se máte, Davide? Těší mě, Charlie. To počasí je na pytel, co? To jo, ale minulej týden bylo hezky. Takže tohle jsou ty mašiny? Suzuki DRS? DRS 400E. Hodí se do terénu i na cestu. To je tady standard. Tak to má bejt. Claudio a já pojedeme na Suzuki a Dave má KTM-ko. Někdy si říkám, že bychom měli jezdit jenom na mašině. Je to paráda. A pak přišla porucha. A to KTM-ko mě fakt rozesmálo jako málo co. To bylo něco. Divný. Víte, čím to je? Čím? Ta mašina má tady vývěvu. Tady, takovou. Co kdybyste ji vzal do vleku? Třeba naskočí. Už jste někdy táhli mašinu na laně? Ne, ještě ne. Tak vám ukážu, jak se to správně dělá. Rozhodně ji nesmíte přivázat napevno. Provlečete lano předkem, pak nahoru a kolem řídítek. A pak ho chytnete do ruky. Takže kdyby něco, prostě to lano pustím a ten přede mnou ho vytáhne. Tak jo, vyrážíme. Z kopce musí brzdit Dave, protože kdybych zabrzdil já, lano by se prověsilo a nabral by mě zezadu. Lano by mělo být pořád napnutý. Bylo to super, člověk se každý den naučí něco novýho. A mít ve vleku KTM-ko mě těšilo. Nic proti nim. Motor nenaskočil, tak jsme tě táhli kolik? 40-50 kilometrů? Protože jsme tu mašinu nenahodili, přivezl Daveův švagr náhradní Suzuki a mohli jsme jet dál do Cooktownu. Tak jedeme. Včerejšek se vydařil a tak jsem začal trochu blbnout. Jenže jsem se vysekal a pořádně jsem sebou praštil. To byla ale blbost. Chtěl jsem vyskočit z toho kolejiště, jenže jsem se chytil zadním kolem a už jsem letěl. Dost to bolí. Mám tam něco? Jo. Jak to vypadá? Dobrý? Jenom škrábnutí. Vevnitř snad všechno dobrý. Měl jsem celkem kliku, že jsem si nic nezlomil. Motorky mám rád a ten tropický prales je prostě nádherný. Je to zážitek. Australská džungle patří mezi ty nejstarší na světě a dřív ji ohrožovala těžba dřeva. Dnes už je z velké části národním parkem a je chráněná. Dneska dobrý, spadl jsem jenom dvakrát. Odnesli to řídítka, lanko, ohnul jsem brzdu a pošramotil si ego. Ale jinak celkem dobrý. Každej musí někdy spadnout. No a co? Kdo to rozbije, ten to spravuje. Pralesy jsou plný života, ale my jsme z něj moc neviděli. Nejspíš za to může řev těch motorek. A v Cooktownu snad dostanu terénní motorku, se kterou bude všechno jinak.
Tak jsme tady, v jámě Lvové. Společnost Zero tady vyrábí elektrické motorky a s radostí mě je půjčila na vyzkoušení. Vypadají hrozně čistě. Pro vás jsme vzali úplně novou. Pohání ji litiová baterie, takže nevydávají žádný hluk a neprodukují emise. Je to docela převratná věc. Jak dlouho ta baterka vydrží? Až 2 hodiny normálního provozu. A mají normální odpich a tak? Jasně. Krouták je pořád na 100%, takže nepotřebujete převodovku, spojku, jede jako ďas. Dost řečí, jdeme jezdit, zkusím si odřít i druhý bok. Viděli jste to? To se chce předvíst, nebo co? Já na to půjdu zvolna. Chtěl jsem přeřadit a ono to nejde. Sakra, nejde mi to. Pěkně to drncá. Vyjíždět na té motorce ty příkrý kopce byl fantastický zážitek. Je to jako jízda na kole, nikde nic nesmrdí. A neuvěřitelný je, že když jsme tady jezdili, ty koně a další zvířata se ani nehnou. Kdyby jsme tudy jeli na normální mašině, tak už jsou pryč. Jednoduše by utekli. A jak to mete do kopce? To je prostě paráda. Majitel těch pozemků, co mu tady po nich bzučíme, se jmenuje Jim. Má hromadu hadů, tak si říkám, že bychom se na ně zašli podívat. Robine, ty máš hady moc rád, že jo? Že mám pravdu. Nevadí mě. Co máš proti hadům, ty? Já je prostě nesnáším. Prej tady máte nějaký hady. Jo, pár jich máte za sebou. Fuj, to jsem se lekl. Čeho jste se tam bál? Toho nejhoršího máte za zadkem. Cože, fakt? Seděli jsme u jednoho z těch nejjedovatějších hadů na světě. Je to tady ten Tajpan velký. To jsou barvy. Je ve střehu. Tohle je váš nejjedovatější had? Tajpan velký, druhý nejjedovatější na světě. A tady je Tajpan menší. Radši mám to víko přišroubovaný, protože když lidi chodí do hospody, občas je napadne, že ho zvednou. V Austrálii žijí skoro všichni z desítky nejjedovatějších hadů světa. A tohle je číslo 1. To je on, ten nejlepší z nejlepších. Podívejte. Tajpan menší je možná nejjedovatější, ale naštěstí není agresivní a v Austrálii uštkne jen hrstku lidí. A co tenhle smrtonož severní? Ten je na 3. místě. Tady ten prcek? Ten by vám ukázal. To byste viděl. No, tak se předveď, jen pojď. Kolikrát už jste tohle někomu provedl? Sakra, soustředil jsem se tady na toho. No, už jsem to párkrát viděl. A tady ta malá, to je krajta diamantová. Je nebezpečná? Teď ne. Viděli jste, jak po mně vystartovala? Nikdo po vás nestartoval. Ale kulový šla po mně. A zas! Náhodou většinou se fakt chovám jako chlap. Vidíte? Kousne vás jenom tak maličko. Koukněte, fakt kouše. Zkuste to, natáhněte ruku. Ne, au! Mám tam krev, on mě kousl. Zbývá vám tak 10 minut života. Už je to dobrý. Moc vám děkuju. Byla to fakt děsná švanda. Parchant jeden.
To je porce. On vás kousl? Který? Ten Tajpan. Jo, to jsou srandičky, srandičky a pak se někomu něco stane. Ukazoval jsem vám už dneska ráno břicho? Už si ani nevzpomínám, ale je to síla, koukněte. Au, no nic. Tak jedeme dál. Nejrozsáhlejším průmyslovým odvětvím je v Austrálii těžba surovin. Takže dneska mám v plánu zaletět si nějakých 480 kilometrů k městu Uipa a podívat se, co a jak se tam těží. Má dvě vrtule, to potěší, ne? Graham je námořní inspektor a létá tak po celém australském pobřeží. Náhodou měl cestu naším směrem a tak jsme ho přemluvili, aby nás vzal sebou. Tady máte, Claudio. Tady to má úroveň. Nemůže. Má plný ruce. Tamhle už je Uipa. Napravo, vidíte? Tam jsou oblasti, kde se těží. Podívejte, tamhle to je. Tam přímo stahujou ze země kůži. To je trefný. Dobrý je, že ji pak zase vrátí do původního stavu. Jo, a místo pak zase zaroste. Vy jste Bianca? Těší mě. Letíme z Cairnsu a pak na ostrovy. Paráda. Uvidíme se ráno. Pořádně se nasnídejte, ano? V letadle jsme měli čerstvou kávu a sušenky. Labužníci. Jenom záchod tam chyběl. Už to nemůžu vydržet, musím si rychle odskočit. Rád jsem s váma letěl. Uvidíme se zítra. Mám si vzít tuhle nebo tuhle? Dneska spíme u Biančiných rodičů. Bianca se mezi tím přimluvila na patřičných místech. A já se svezu v obřím nákladňáku. Čtvrtinu řidičů v tomhle dole tvoří ženy. Tohle je největší nákladňák, v jakým jsem kdy seděl. Caterpillar 776 váží 129 tun, má výkon 1000 koní a uveze 195 tun rudy. Důl je v provozu non-stop a za 24 hodin tohle auto najezdí asi 740 kilometrů. To má 7 rychlostí? Ano, 7. Ale řadí si je sám? Jo, automaticky. Když jsem do toho auta sedla poprvé, musela jsem pořád myslet na to, že je větší než můj dům. Rozhodně na délku. Toto nákladní auto vozí hliníkovou rudu, která je uložená ve vrstvě těsně pod povrchem. Jedna korba plná téhle hlíny vystačí na desítky tisíc hliníkových plechovek na pití. Člověk si neuvědomuje, kde se ty plechovky na pivo nebo kolu berou a kolik je za nima práce. Je to strašně složitý proces. Nejdřív nákladňáky poberou tu rudu, další stroj ji promije a vysype na běžící pás, ten ji dopraví na vlak a vlak ji doveze na loď. A nakonec se z ní získá hliník a z něj se vyrobí plechovka, ve který si kupujete pivo. Takže mezi tímhle a tímhle je ještě dlouhá cesta. Toto území o rozloze více než 260 tisíc hektarů si důlní společnost pronajímá od aboriginců, kterým tradičně patří. Tohle je můj lék proti stresu. Když mám špatný den, tak si sednu, dám si pivo. Pláž mám hned za domem. Krásný výhled. Na té krásné pláži je při tom koupání dost problém, protože tam jsou krokodýly, jedovatý medúzy, žraloci. V každém ráji je i had. Ale fakt mě překvapilo, jak vážně se tady bere ochrana životního prostředí. V tom dole jsem čekal obrovský díry v zemi. Překvapilo mě to. Firma má s domorodci smlouvu, že všechno rekultivuje. Těžit se tam začalo v roce 1950 a parlament přijal zákon, že vytěžené území se musí rekultivovat.
Máme dohody s farmáři, kteří pro nás sbírají semena původních rostlin a ty potom znovu vysazujeme. Páni. To bylo pořádný cáknutí. Něco velkého tam honí něco malého. Tak to tady funguje. Rybky tady zobou plankton, větší rybky zase žerou malý rybky a ty potom sežerou žraloci. V potravním řetězci je prostě vždycky někdo nad váma. Takhle to funguje. Ale je tady krásně. A Bianca s rodiči se do toho probouzí každý ráno. Docela jí to závidím. Ten důl vypadá úplně jinak, než jsem si představoval. Čekal jsem chlapský prostředí, ale vůbec to tak není. Dokonce tady mají radši řidičky než řidiče, protože s těmi stroji zacházejí líp. To je zvláštní. Už ani nákladňáky nejsou jenom pro nás chlapy. Nic nám už nenechali, vůbec nic. Ale jo, můžete vařit, uklízet, starat se o děti. Život dneska nestojí za nic. Kam jsme to dopracovali? Tak se mějte, kluci. Můžeme, Charlie? Jasně, letíme. Když jsme si prohlíželi ten důl, Graham si udělal svoje a potom nás naložil a vzal do Bamagi. Byl to příjemný let. Já totiž sice dělám, že lítání je můj denní chleba, ale stačí malinký turbulence a je mně zle. Takže lítání si zrovna moc neužívám. A přistáváme. A to stejný platí i pro čluny. Dneska přespíme na ostrůvku Thursday. A protože jsem klikař, těch 32 kilometrů samozřejmě můžeme překonat jenom ve člunu. Jsme na severním výběžku Austrálie a Papua Nová Guinea je asi tamhle. Ne, tamhle. Aha, tak teda tam. Ostrov Thursday je tamhle, ale diváci to neví, že? Ale pořád platí, že čluny zrovna moc nemusím. No jo, Charlie a čluny. Nedochází nám benzín? No jo. Pomoc! Pomoc! Jsme tady sami! A jedeme. Charlie Bowman znovu vyráží na širé moře. Podle mě by se k těm člunům neměl ani přibližovat. I se zarezlýma svíčkama jsme nakonec dorazili k pevné zemi. Tohle je Nancy. Její maminka je moc hodná a odveze nás do hotelu. Nejdřív tam hodí Sema s Robinem a potom se vrátí pro nás. A s taškama vyhodila z auta i dceru. Jste moc hodná, díky. Děkuju vám. Co bychom si bez vás počali? Já jsem Luisa. Charlie, těší mě. Na ostrově Thursday je jenom tohle městečko. Takových ostrovů je mezi severním cípem Austrálie a Papuou Novou Guineou asi 15. Ostrov Thursday z nich sice není největší, ale za to je obchodním a turistickým centrem celého souostroví. Jak dlouho se zdržíte? Jenom 2 noci, pak letíme na Papuu Novou Guineu.
Aha. Doporučíte nám na sobotní večer nějaký podnik? Jasně, moje drahá polovička dneska večer hraje v Grandu. Super, tak to se tam uvidíme. Paráda, moc děkujeme za odvoz. Nemáte zač. Na cestě na Papuu Novou Guineu musíme nejdřív přejet na ostrov Horn. Na ostrov Thursday se totiž letiště nevešlo. Odtud snad přeletíme na papuánský ostrov Daru a odtamtud na pevninu. Jedeme na letiště, jestli se tam teda tahle dodávka doplazí. Má prej nádrž trochu rezavou, ale co? Zase se motor líp ochladí. A zase máme poruchu. Jasně, vy tři tlustý prasa, tak klidně můžete zůstat sedět. To snad není možný, tohleto. To jsem to zas dopracoval. A teď jsem si natáhl sval. Fakt. Moc se mě tady líbilo, ale musíme zase dál. A kdyby vám těch 8 hodin bylo dlouhých, vezmu to řízení za vás. Jestli chcete, tak můžete. Nebojte se, jsme jenom ve 150 metrech a navíc řídím já. Ještě, že máme dva motory. Jo, to je výhoda. A přivezli jsme deštivý počasí. Už je tady přeháňka, my poletíme tady tím směrem. A tamhle už je pevnina Papui Nové Guineji. Páni, to bylo, panečku, přistání. Koukněte, jsme na letišti v Daru v Papui Nové Guineji. Už se těším na další dobrodružství. Co nás asi čeká? Nevíme, ale těšíme se na to. Příště uvidíte. Takhle to teprve stojí za to. Občas to bylo až moc náročný, ale úžasný. Dneska jsme šli 7 hodin, že? Tak nějak. Je tady narváno a smrdí tady ryby. Je to tady dost cítit a tamhle nahoře je 6 rakví. To budou asi ty nejnovější. České znění vyrobila společnost SDI Media v roce 2011. Musí být ti dobří, stejně tvrdí jako ti zlí. Jo, to jsou srandičky, srandičky a pak se někomu něco stane. Ukazoval jsem vám už dneska ráno břicho? Už si ani nevzpomínám, ale je to síla, koukněte. Au, no nic. Tak jedeme dál. Nejrozsáhlejším průmyslovým odvětvím je v Austrálii těžba surovin. Takže dneska mám v plánu zaletět si nějakých 480 km k městu Uipa a podívat se, co a jak se tam těží. Má dvě vrtule, to potěší, ne?
Graham je námořní inspektor a létá tak po celém australském pobřeží. Náhodou měl cestu naším směrem, a tak jsme ho přemluvili, aby nás vzal sebou. Tady máte, Claudio. Tady to má úroveň. Nemůže. Má plný ruce. Tamhle už je Weepa. Napravo, vidíte? Tam jsou oblasti, kde se těží. Podívejte, tamhle to je. Tam přímo stahujou ze země kůži. To je trefný. Dobrý je, že ji pak zase vrátí do původního stavu. Jo, a místo pak zase zaroste. Vy jste Bianca? Těší mě. Letíme z Cairnsu a pak na ostrovy. Paráda. Uvidíme se ráno. Pořádně se nasnídejte, ano? V letadle jsme měli čerstvou kávu a sušenky. Labužníci. Jenom záchod tam chyběl. Už to nemůžu vydržet, musím si rychle odskočit. Rád jsem s váma letěl. Uvidíme se zítra. Mám si vzít tuhle nebo tuhle? Dneska spíme u Biančiných rodičů. Bianca se mezi tím přimluvila na patřičných místech. A já se svezu v obřím nákladňáku. Čtvrtinu řidičů v tomhle dole tvoří ženy. Tohle je největší nákladňák, v jakým jsem kdy seděl. Caterpillar 776 váží 129 tun, má výkon 1000 koní a uveze 195 tun rudy. Důl je v provozu non-stop a za 24 hodin tohle auto najezdí asi 740 kilometrů. To má 7 rychlostí? Ano, 7. Ale řadí si je sám? Jo, automaticky. Když jsem do toho auta sedla poprvé, musela jsem pořád myslet na to, že je větší než můj dům. Rozhodně na délku. Toto nákladní rem. Teď jsem koukal na zprávy a pár dní mají být záplavy a silnej vítr zrovna tam, kam chceme jet. Smůla. No co už. Dneska vyzkoušíme auto na elektřinu a to nám pomůže dostat se o něco blíž Brisbane. Dobrý den, File. To jste vy s tím autem na elektřinu? Ano, už ho pro vás máme nachystané. Vyrábíte ho kompletně vy? Ano, vyrábí ho naše společnost Energetic a říkáme mu EVMe. Používáme standardní karoserii, baterky a tak nejsou nikde vidět. To fakt vypadá jako normální auto. Ještě klíčky. Když se řekne elektromobil, vždycky si představím vozítko pro jednoho nebo dva lidi nebo mlékařskou dodávku. Tohle bylo něco úplně jiného. Teď jedeme 120 km v hodině. Auto šlape jako hodinky. Fakt koukám. Je to docela zážitek. EVMe je jediný rodinný auto na 100% elektrický pohon, které je v Austrálii k dostání. Člověk by si vůbec netypoval, že je to elektromobil, co? To ne. Popravdě má vyšší výkon než auta se spalovacím motorem. Plně ho dobít na 200 km vyjde asi na $5. Ty jo. Baterie v autě jsou technologická novinka. Nezahřívají se, takže mají daleko vyšší životnost. 177 kilometrů do surfařského ráje Byron Bay jsme zvládli s jedinou zastávkou. A to jenom proto, abychom viděli, jak snadné je baterie dobít. Počasí nestojí za nic a večer se má ještě zhoršit. Nejhorší přitom je, že v tom případě bych si ve Spitfireu nezalítal. Teďka nás to počasí fakt dostalo. Je to nepříjemné. Leje jako z konve tak, že vidím na cestu. To je blbý. Ale musíme jet dál. Tady v Arts Factory přespíme. Potom zkusíme najít někoho, kdo nás hodí dál. Dobrý den. Mají to tady pěkný. Dobrý den.
Těší mě. Dobrý den. Když v 70. letech hippies Arts Factory zakládali, konaly se tu výstavy a koncerty. Teď je to baťuškářská ubytovna, ale podle mě se toho zatím... Slyšeli jste to, prej parchanti. Ty šípková růženko. Není jednoduchý si uvědomit, jak je Austrálie velká a jak dlouho tam trvá cestování. Už jsme skoro tam, na to mám čuch. To byla dlouhá cesta. Kolik jsme celkem ujeli? 1400 kilometrů? No co, kdo se tady usadí, může si za to sám. Ať si nikdo nestěžuje. Ale můžu mu za to koupit pivo, protože nic jinýho ze mě nevyrazí. Díky za všechno. Je 6:10 ráno a já půjdu hledat svou létající doktorku. Vítám vás. Dobrý den, já jsem Charlie. Já jsem Gil, pojďte dál. Vy s náma poletíte? Hned, jenom ještě projdeme tudy. Odbavíme vás a zvážíme. Snad jste moc nesnídal. A pak už jdeme do letadla. Tohle je Ray. Ray vás odbaví. Ray, Charlie. Vlezte si na váhu. Claudio, tohle se točit nebude. Je to kvůli dokumentaci. My si zacpeme uši. Charlie, pod křídla se nesmí. Ne. Abyste do něj nenarazil. A nepraštil se do hlavy? Vaše hlava nás nezajímá, to spíš to letadlo. Lékařská letecká služba byla založena asi před 80 lety, aby se doktoři dostali do odlehlých částí Austrálie. Podle Gil je teď klíčovou součástí australského zdravotnictví. Lékařská letecká služba v Cairnsu pokrývá území dvakrát tak velké jako Japonsko. My jsme letěli jenom 640 kilometrů do Pompuro. Jedu sem s doktory hlavně proto, abych se dostal mezi aboridžince. Aboridžinci jsou původní obyvatelé Austrálie s 40 000 let starou kulturou. Moderní vlivy ji bohužel dokázali rozvrátit za pár století. Doktoři vyrazili na místní kliniku a já jsem si z Gil vyšel do města. Náhodou jsem se trefil do 26. května, což je státní den lítosti. Toho dne před 12 lety australská vláda vydala zprávu o takzvané ukradené generaci. Těší mě, Kelvine. Zpráva začíná řešit a on nám říká parchanti. Slyšeli jste to, prej parchanti. Ty šípková růženko. Není jednoduchý si uvědomit, jak je Austrálie velká a jak dlouho tam trvá cestování. Už jsme skoro tam, na to mám čuch. To byla dlouhá cesta. Kolik jsme celkem ujeli? 1400 kilometrů? No co, kdo se tady usadí, může si za to sám. Ať si nikdo nestěžuje. Ale můžu mu za to koupit pivo, protože nic jinýho ze mě nevyrazí. Díky za všechno. Je 6:10 ráno a já půjdu hledat svou létající doktorku. Vítám vás. Dobrý den, já jsem Charlie. Já jsem Gil, pojďte dál. Vy s náma poletíte? Hned, jenom ještě projdeme tudy. Odbavíme vás a zvážíme. Snad jste moc nesnídal. A pak už jdeme do letadla. Tohle je Ray. Ray vás odbaví. Ray, Charlie. Vlezte si na váhu. Claudio, tohle se točit nebude. Je to kvůli dokumentaci. My si zacpeme uši. Charlie, pod křídla se nesmí.
Ne. Abyste do něj nenarazil. A nepraštil se do hlavy? Naše hlava nás nezajímá, to spíš to letadlo. Lékařská letecká služba byla založena asi před 80 lety, aby se doktoři dostali do odlehlých částí Austrálie. Podle Gill je teď klíčovou součástí australského zdravotnictví. Lékařská letecká služba v Cairnsu pokrývá území dvakrát tak velké jako Japonsko. My jsme letěli jenom 640 kilometrů do Pompuro. Jedu sem s doktory hlavně proto, abych se dostal mezi aboridžince. Aboridžinci jsou původní obyvatelé Austrálie s 40 tisíc let starou kulturou. Moderní vlivy ji bohužel dokázali rozvrátit za pár století. Doktoři vyrazili na místní kliniku a já jsem si z Gill vyšel do města. Náhodou jsem se trefil do 26. května, což je státní den lítosti. Toho dne před 12 lety australská vláda vydala zprávu o takzvané ukradené generaci. Dělám si tady ve svých 42 jako nějaký děda. A jim asi taky průměrný věk je tady asi tak 19. Tohle je dobrý, no spíš je to asi to nejhnusnější, co jsem kdy pil. 4,5 litru za 5 liber a do dna. Chutná to trochu jako tequila. Za jak dlouho tam budeme? 2,5 hodiny? 3 hodiny? Tak nějak, záleží na počasí. Jestli nás chytnou záplavy, tak i za díl. Nejvíc srážek spadne na severu a východě Austrálie, ale tohle jsou nejhorší deště za několik posledních let. Brandon mě veze do továrny na Spitfirey poblíž Brisbaneu a já pořád doufám, že se vyčasí a já se v jednom proletím. A proč ty jsi vlastně vyrazil na cesty? Dělal jsem pro jednu velkou firmu jako umělecký ředitel a stylista. Aranžoval jsem produkty a pak jsem fotil na letáky, všechno možný, do časopisů, na net a tak podobně. Byl to skvělej flek, ale pak jsem se jednou probudil a řekl si, že tohle přece dělat nechci. Že radši budu chudej a šťastnej, než bohatej a v depresi. A když jsem k tomu jednou dospěl, šlo to dál samo. Pak už to bylo jednoduché. Vykašlal jsem se na všechno a koupil si lístek pryč odtamtud. A teďka jsem tady. Jak dlouho myslíš, že tady vydržíš? Těžko říct. Jak říká jeden kámoš, každý ráno nasliním prst a zkusím, kam mě vítr zavane. Přesně takhle. Hele, obloha, tamhle. Rychle. Nechci strašit, možná zase zmizí. Tamhle, před náma. Podívej se na to. Hned se člověk cítí líp, co? Hned je lepší nálada. Strašili nás, že nás vezme velká voda. A stejně nás Brandonovo 18 let starý Mitsubishi, co má natočených 400 tisíc, dovezlo až do Mogilu kus od Brisbaneu. Dělají tam nádherný letadla. Vypadá to, že jsme konečně tady. Ale tady ta polní cesta, že má vést k továrně na Spitfirey? No, každopádně. Díky moc. Rádo se stalo. Obdivuji tvou trpělivost. Tak jo, vyrážíme. Z kopce musí brzdit Dave, protože kdybych zabrzdil já, lano by se prověsilo a nabral by mě zezadu. Lano by mělo být pořád napnutý. Bylo to super, člověk se každý den naučí něco novýho. A mít ve vleku KTM-ko mě těšilo. Nic proti nim. Motor nenaskočil, tak jsme tě táhli kolik? 40-50 kilometrů? Protože jsme tu mašinu nenahodili, přivezl Daveův švagr náhradní Suzuki a mohli jsme jet dál do Cooktownu.
Tak jedeme. Včerejšek se vydařil a tak jsem začal trochu blbnout. Jenže jsem se vysekal a pořádně jsem sebou praštil. To byla ale blbost. Chtěl jsem vyskočit z toho kolejiště, jenže jsem se chytil zadním kolem a už jsem letěl. Dost to bolí. Mám tam něco? Jo, jak to vypadá? Dobrý? Jenom škrábnutí. Vevnitř snad všechno dobrý. Měl jsem celkem kliku, že jsem si nic nezlomil. Motorky mám rád a ten tropický prales je prostě nádherný. Je to zážitek. Australská džungle patří mezi ty nejstarší na světě a dřív ji ohrožovala těžba dřeva. Dnes už je z velké části národním parkem a je chráněná. Dneska dobrý, spadl jsem jenom dvakrát. Odnesli to řídítka, lanko, ohnul jsem brzdu a pošramotil si ego. Ale jinak celkem dobrý. Každej musí někdy spadnout. No a co? Kdo to rozbije, ten to spravuje. Pralesy jsou plný života, ale my jsme z něj moc neviděli. Nejspíš za to může řev těch motorek. A v Cooktownu snad dostanu terénní motorku, se kterou bude všechno jinak. Tak jsme tady, v jámě Lvové. Společnost Zero tady vyrábí elektrické motorky a s radostí mě je půjčila na vyzkoušení. Vypadají hrozně čistě. Pro vás jsme vzali úplně novou. Pohání ji litiová baterie, takže nevydávají žádný hluk a neprodukují emise. Je to docela převrat. Na motorku bez toho neusednu. To si zapište. K nejsevernějšímu výběžku Austrálie už zbývá jenom málo. Čeká nás pár dní terénní jízdy přes deštné pralesy na pobřeží Queenslandu až do Cooktownu. Tam si prohlídnu obří hliníkovej důl a vezmu to na ostrov Horn. Odtamtud mám letět na Papuu Novou Gvineu. Jak se máte, Davide? Těší mě, Charlie. To počasí je na pytel, co? To jo, ale minulý týden bylo hezky. Takže tohle jsou ty mašiny? Suzuki DRS? DRS 400E. Hodí se do terénu i na cestu. To je tady standard. Tak to má bejt. Claudio a já pojedeme na Suzuki a Dave má KTM-ko. Někdy si říkám, že bychom měli jezdit jenom na mašině. Je to paráda. A pak přišla porucha. A to KTM-ko mě fakt rozesmálo jako málo co. To bylo něco. Divný. Víte, čím to je? Čím? Ta mašina má tady vývěvu. Tady, takovou. Co kdybyste ji vzal do vleku? Třeba naskočí. Už jste někdy táhli mašinu na laně? Ne, ještě ne. Tak vám ukážu, jak se to správně dělá. Rozhodně ji nesmíte přivázat napevno. Provlečete lano předkem, pak nahoru a kolem řídítek. A pak ho chytnete do ruky. Takže kdyby něco, prostě to lano pustím a ten přede mnou ho vytáhne. Tak jo, vyrážíme. Z kopce musí brzdit Dave, protože kdybych zabrzdil já, lano by se prověsilo a nabral by mě zezadu. Lano by mělo být pořád napnutý. Bylo to super, člověk se každý den naučí něco novýho. A mít ve vleku KTM-ko mě těšilo. Nic proti nim.
Motor nenaskočil, tak jsme tě táhli kolik? 40-50 kilometrů? Protože jsme tu mašinu nenahodili, přivezl Daveův švagr náhradní Suzuki a mohli jsme jet dál do Cooktownu. Tak jedeme. To bylo pořádný cáknutí. Něco velkýho tam honí něco malýho. Tak to tady funguje. Rybky tady zobou plankton, větší rybky zase žerou malý rybky a ty potom sežerou žraloci. V potravním řetězci je prostě vždycky někdo nad váma. Takhle to funguje. Ale je tady krásně. A Bianca s rodiči se do toho probouzí každý ráno. Docela jí to závidím. Ten důl vypadá úplně jinak, než jsem si představoval. Čekal jsem chlapský prostředí, ale vůbec to tak není. Dokonce tady mají radši řidičky než řidiče, protože s těmi stroji zacházejí líp. To je zvláštní. Už ani náklaďáky nejsou jenom pro nás chlapy. Nic nám už nenechali, vůbec nic. Ale jo, můžete vařit, uklízet, starat se o děti. Život dneska nestojí za nic. Kam jsme to dopracovali? Tak se mějte, kluci. Můžeme, Charlie? Jasně, letíme. Když jsme si prohlíželi ten důl, Graham si udělal svoje a potom nás naložil a vzal do Bamagi. Byl to příjemný let. Já totiž sice dělám, že lítání je můj denní chleba, ale stačí malinký turbulence a je mně zle. Takže lítání si zrovna moc neužívám. A přistáváme. A to stejný platí i pro čluny. Dneska přespíme na ostrůvku Thursday. A protože jsem klikař, těch 32 kilometrů samozřejmě můžeme překonat jenom ve člunu. Jsme na severním výběžku Austrálie a Papua Nová Guinea je asi tamhle. Ne, tamhle. Aha, tak teda tam. Ostrov Thursday je tamhle, ale diváci to neví, že? Ale pořád platí, že čluny zrovna moc nemusím. No jo, Charlie a čluny. Nedochází nám benzín? No jo. Ze Sydney a po pacifickém zlomu dorazit až do Japonska. Můžu využít jakýkoliv způsob přepravy, který se do té, které země hodí. Tentokrát pojedeme celkem čtyři. Já, producent a režisér Sam. Dalšího režiséra a kameramana bude dělat Claudio. A Robin jede jako druhý kameraman. Bude fotit a tak podobně. Čeká nás parádní odvaz a dobrodružo. Prostě skvělá zábava. Tahle cesta bude stát za to. Možná jsme první, kdo tady kdy na motorkách jel. Jsme průkopníci. Ukážeme si, co sem přinesla druhá světová válka. Všude tady kolem to bylo jeden vyloďovací člun za druhým. Nějaký čas strávíme u nepřístupných domorodých kmenů v Papui Nové Guineji. Ochutnáme nevšední tchajvanskou kuchyni. Mám ještě v zubech křídlo. Želví varle. A nakonec skončíme v Tokiu. A máme tady první den z nějakých 90. A už mám pocit, že nemůžu. Loni jsem se seznámil s Dérem, který v Sydney staví a upravuje fantastické mašiny. Poprosil jsem ho o jednu, kterou bych si mohl půjčit na dnešní zahájení cesty. Jak se vede? Dobrý. Tohle je Dare Jenkins. Viděl jsi už tu mašinu, co jsem ti nachystal? Ne, ukaž. Pamatujete si na Charlieho? Těší mě. Tohle je Papia?
Jo, aha, to pálí, že jo? Promiňte, měl jsem vám to říct. Ale to je v pohodě. A je to V650? Jo, Kawasaki V650. Snažili jsme se napodobit starý street tracky a flat tracky. Je nádherná. Tak jo. A jedeme. Je to úleva zase být na cestě, tak se na ní těším, až z toho slintám. Motorkářský eskorty už jsou u mě tradice, tak jsem vyhlásil, že sraz pro zájemce je hned za Sydney v Manly. Odhaduju, že přijelo tak 450 nebo 500 lidí. To je skvělý. Díky, že jste přijeli a doufám, že všichni na mašinách. Rád jsem vám dal záminku ulít se dneska z práce. Slibuju, že to nikomu neřeknu. Děkuju vám. Prohlíželi ten důl, Graham si udělal svoje a potom nás naložil a vzal do Bamagi. Byl to příjemný let. Já totiž sice dělám, že lítání je můj denní chleba, ale stačí malinký turbulence a je mně zle. Takže lítání si zrovna moc neužívám. A přistáváme. A to stejný platí i pro čluny. Dneska přespíme na ostrůvku Thursday. A protože jsem klikař, těch 32 kilometrů samozřejmě můžeme překonat jenom ve člunu. Jsme na severním výběžku Austrálie a Papua Nová Guinea je asi tamhle. Ne, tamhle. Aha, tak teda tam. Ostrov Thursday je tamhle, ale diváci to neví, že? Ale pořád platí, že čluny zrovna moc nemusím. No jo, Charlie a čluny. Nedochází nám benzín? No jo. Pomoc! Pomoc! Jsme tady sami! A jedeme. Charlie Bowman znovu vyráží na širé moře. Podle mě by se k těm člunům neměl ani přibližovat. I se zarezlýma svíčkama jsme nakonec dorazili k pevné zemi. Tohle je Nancy. Její maminka je moc hodná a odveze nás do hotelu. Nejdřív tam hodí Sema s Robinem a potom se vrátí pro nás. A s taškama vyhodila z auta i dceru. Jste moc hodná, díky. Děkuju vám. Co bychom si bez vás počali? Já jsem Luisa. Charlie, těší mě. Na ostrově Thursday je jenom tohle městečko. Takových ostrovů je mezi severním cípem Austrálie a Papuou Novou Guineou asi 15. A to stejný platí i pro čluny. Dneska přespíme na ostrůvku Thursday. A protože jsem klikař, těch 32 kilometrů samozřejmě můžeme překonat jenom ve člunu. Jsme na severním výběžku Austrálie a Papua Nová Guinea je asi tamhle. Ne, tamhle. Aha, tak teda tam. Ostrov Thursday je tamhle, ale diváci to neví, že?
Ale pořád platí, že čluny zrovna moc nemusím. No jo, Charlie a čluny. Nedochází nám benzín? No jo. Pomoc! Pomoc! Jsme tady sami! A jedeme. Charlie Bowman znovu vyráží na širé moře. Podle mě by se k těm člunům neměl ani přibližovat. I se zarezlýma svíčkama jsme nakonec dorazili k pevné zemi. Tohle je Nancy. Její maminka je moc hodná a odveze nás do hotelu. Nejdřív tam hodí Sama s Robinem a potom se vrátí pro nás. A s taškama vyhodila z auta i dceru. Jste moc hodná, díky. Děkuju vám. Co bychom si bez vás počali? Já jsem Luisa. Charlie, těší mě. Na ostrově SSD je jenom tohle městečko. Takových ostrovů je mezi severním cípem Austrálie a Papuou Novou Gvineou asi 15. Ostrov Thursday z nich sice není největší, ale za to je obchodním a turistickým centrem celého souostroví. Jak dlouho se zdržíte? Jenom 2 noci, pak letíme na Papuu Novou Gvineu. Aha. Doporučíte nám na sobotní večer nějaký podnik? Tohle je můj lék proti stresu. Když mám špatný den, tak si sednu, dám si pivo. Pláž mám hned za domem. Krásný výhled. Na té krásné pláži je při tom koupání dost problém, protože tam jsou krokodýly, jedovatý medúzy, žraloci. V každém ráji je i had. Ale fakt mě překvapilo, jak vážně se tady bere ochrana životního prostředí. V tom dole jsem čekal obrovský díry v zemi. Překvapilo mě to. Firma má s domorodci smlouvu, že všechno rekultivuje. Těžit se tam začalo v roce 1950 a parlament přijal zákon, že vytěžené území se musí rekultivovat. Máme dohody s farmáři, kteří pro nás sbírají semena původních rostlin a ty potom znovu vysazujeme. Páni! To bylo pořádný cáknutí. Něco velkýho tam honí něco malýho. Tak to tady funguje. Rybky tady zobou plankton, větší rybky zase žerou malý rybky a ty potom sežerou žraloci. V potravním řetězci je prostě vždycky někdo nad váma. Takhle to funguje. Ale je tady krásně. A Bianca s rodiči se do toho probouzí každý ráno. Docela jí to závidím. Ten důl vypadá úplně jinak, než jsem si představoval. Čekal jsem chlapský prostředí, ale vůbec to tak není. Dokonce tady mají radši řidičky než řidiče, protože s těmi stroji zacházejí líp. To je zvláštní. Už ani nákladňáky nejsou jenom pro nás chlapy. Nic nám už nenechali, vůbec nic. Ale jo, můžete vařit, uklízet, starat se o děti. Život dneska nestojí za nic. Kam jsme to dopracovali? Tak se mějte, kluci. Můžeme, Charlie? Jasně, letíme. Když jsme si prohlíželi ten důl, Graham si udělal svoje a potom nás naložil a vzal do Bamagi. Byl to příjemný let.
Já totiž sice dělám, že lítání je můj denní chleba, ale stačí malinký turbulence a je mně zle. Takže lítání si zrovna moc neužívám. A přistáváme. A to stejný platí i pro čluny. Dneska přespíme, hodí se do terénu i na cestu. To je tady standard. Tak to má bejt. Claudio a já pojedeme na Suzuki a Dave má KTM-ko. Někdy si říkám, že bychom měli jezdit jenom na mašině. Je to paráda. A pak přišla porucha. A to KTM-ko mě fakt rozesmálo jako málo co. To bylo něco. Divný. Víte, čím to je? Čím? Ta mašina má tady vývěvu. Tady, takovou. Co kdybyste ji vzal do vleku? Třeba naskočí. Už jste někdy táhli mašinu na laně? Ne, ještě ne. Tak vám ukážu, jak se to správně dělá. Rozhodně ji nesmíte přivázat napevno. Provlečete lano předkem, pak nahoru a kolem řídítek. A pak ho chytnete do ruky. Takže kdyby něco, prostě to lano pustím a ten přede mnou ho vytáhne. Tak jo, vyrážíme. Z kopce musí brzdit Dave, protože kdybych zabrzdil já, lano by se prověsilo a nabral by mě zezadu. Lano by mělo být pořád napnutý. Bylo to super, člověk se každý den naučí něco novýho. A mít ve vleku KTM-ko mě těšilo. Nic proti nim. Motor nenaskočil, tak jsme tě táhli kolik? 40-50 kilometrů? Protože jsme tu mašinu nenahodili, přivezl Daveův švagr náhradní Suzuki a mohli jsme jet dál do Cooktownu. Tak jedeme. Včerejšek se vydařil a tak jsem začal trochu blbnout. Jenže jsem se vysekal a pořádně jsem sebou praštil. To byla ale blbost. Chtěl jsem vyskočit z toho kolejiště, jenže jsem se chytil zadním kolem a už jsem letěl. Dost to bolí. Mám tam něco? Jo. Jak to vypadá? Dobrý? Jenom škrábnutí. Vevnitř snad všechno dobrý. Měl jsem celkem kliku, že jsem si nic nezlomil.